Já jsem Jana a nekupuju zbytečné obaly. No a tuhle bomboněru jsem dostala od našeho kameramana. Bombony byly moc dobré, ale zbyla nám to po nich hromada odpadu. Je tu nějaký hliník, dva druhy papíru, dva druhy plastu. Sice je asi jasné, kam co vytřídit, ale jestli jdou zrovna tyhle odpady dobře recyklovat, to nevíme. A protože já nerada kupuju zbytečně odpad, kupuju bombony v čokoládovně. Do takové malé krabičky se jich vyjde stejně, jako do téhle bomboněry a obdarovaný už vytřídí jenom papír a malou mašličku.